Sledu se, já vás vítám u další videa z naší Gold Series, no a v dnešním videu, jak jistě víte, nebo aspoň tučíte, tak si sundáme pozemí, který jsem si odemšel poměrně dávno, s kterým jsem dával na Facebook, a to je samozřejmě nemocný strom. Měl bych ho dát dneska celý úplně bez problémů, takže uvidíme. Já si myslím, že bychom měl dát celý, celkem bez problémů, možná bude potřeba protočit zbraň, ale jak říkám, uvidíme, jak se vyvrbí. Každopádně máme celkem štěstí, že tady video vyšlo tak, jak vyšlo, protože už od včerejška, od odpoledne nejela S28, já jsem věděl, že chci dneska točit, ale 28. nejela, chtěl jsem točit už ráno před školou a odpoledne asi v 5 nebo v 6 hodin prostě S28. nejela. Říkám, OK, do rána to snad spustí. Ráno S28. nejela, OK. Ve škole celou školu nejela, přijdu ze školy, nejede. Tak se převleču do domácího, udělám si kafe, dám si tady nějaký jídlo, prostě paráda. A kouknu, S28 jede, takže málem teďka video nevyšlo, nebo nevyšlo, vyšlo by až zítra, točil bych to až zítra ráno. Ale naštěstí se Playa Games pamatovali a S28 opět po asi 24 hodinách, skoro 24 hodinách zapnuli, takže točit můžeme. Jak vidíte, tak tam viděli jste, že jsme skoro, no vidíte, že jsem skoro level 80, mám tady odemčený to podzemí, no a mám tady krásný dva černý drahokamení, který mi prostě padly úplně na halus, padly mi dva po sobě, takže byl jsem z toho celkem vystříkaný, ale nějak jsem to zvládl, no a můžeme tady rovnou mrknout do obchodu, ale tady nic není. A ještě jednu věc dneska uděláme, protože jsem si odemčel mazlíčky, no, to jsem si odemčel už, jakoby to je minulý videu jsem na ně zapomněl, tak teďka už mám odemčený, no a mě by moc zajímalo, schválně zkusíme dát tady, já jsem ještě nedával ani jedno podzemí, takže jdeme na to, zkusíme to, a já se bojím, že mazlíci budou hodně expit, no a je to pravda, protože tenhle mazlíček mi dal čtvrtinu levelu. Takže to já si myslím, že se mi ani nevyplatí ty mazlíčky odemykat, protože po ní potom samozřejmě bych se tady mohl odemykat další a až bych je získal, tak by mi přidávali staty, jenomže tím, že to XP tak strašně moc, jinak level 80, oh yeah, tím, že to XP tak strašně moc, tak myslím si, že minimálně dnešním díle ty mazlíčky dávat nebudeme, protože prostě to se nevyplatí tolik na XP oproti tomu, kolik statů by mi to mohlo přidat, takže zatím na to asi prdíme, na ty mazlíčky, minimálně v tomhle samém díle. Zkuste napsat, jestli je mám sundávat nebo ne. Minimálně jsem myslel, že bych sundával ty zemský element a stínový element, protože ti mi samozřejmě přidají nejvíc statů a nejdůležitější staty. Dáváme se? Jo, protože mi přidá země, mi přidá do inteligence a stín do výdrže, každý mazlíček plus 1%, už mi tady nějaký staty dávají. Takže to by se teoreticky mohlo vyplatit za cenu toho, že trošku naexpím, ale nevím, no, dneska to ještě dělat nebudu. Jsem se trošku zasek, OK. Můžeme ještě tady projít tadyhle ty věci všechny, OK, dám si dělnickou ubikaci stavět, pohoda, podzemko, podzemko vlastně, nebo chtěl jsem si dát hospodu, ale hospodu dát nemůžu, protože samozřejmě nemám ještě zrcadlo hotový, protože ten poslední střípek mi prostě nepadne. Padl mi tady krásný střední elixír, úplně k ničemu, takže ten můžu rovnou prodat. No a ještě si můžeme dát arénku, když už mám konečně líky, zkusím tady trošku pozic nad náma zavítat, tady má Eriky zrovna týpek. Tady toho lučišníka bychom, i když ten má ještě, nebyl by tady někdo, no zkusíme na tady toho mága a uvidíme. Měl bych mít o hodně větší damage a mám i stejně hápek, takže jediný co on má navíc je kritik a myslím si, že ten kritik nerozhodne tady v tom souboji. Dobrý, dal jsem ho, sice jako těsně, ale dal jsem ho, takže pohoda, jinak webka zase oranžová, prostě zima, jak nejsem nasvícovaný tady z okna přede mnou přírodním slunkem, tak ten mobil je úplně dement a prostě to přesvětluje, no. A já se opakuju tady s tím letím v každém videu, už mi to fakt sere na mě, takže už, no, nebudu o tom nikdy mluvit. OK. Zamořený strom, level 92, dáme úplně bez problémů a padl nám úplně shit brnko, takže vůbec se s tím nebudem zaobírat, jdeme rovno na ohavnýho gremlina level 98, což taky nebude vůbec žádný problém, že jo. Pohodička a bez epiku a ještě nemáme level, což je těžší, protože nerad bych tady v tom podzemku moc neexpil. On bude možná ten problém, že já, nebo takhle, skoro na tuty, já nebudu zdolávat pyramidu šílenství vůbec a zdolám ji až potom, co sundám zabijáka, abych vůbec já se k tomu zabijákovi, já nebudu mít problém s tím ho dát, já budu mít problém s tím se k němu vůbec dostat v nějakým přijatelným levelu, protože ty pozemka budou tak strašně moc expit, že já prostě k tomu zabijákovi není možný se dostat v levelu 100, jak jsem si myslel, to prostě není možný, protože ten osmý klíč od toho podzemí padá v levelu 90. No a kdybych byl level 90, padl mi ten klíč a hnedka bych zdolal všechny až k zabijákovi, tak než se k němu dostanu, tak budu level minimálně 102, předpokládám. Což je jako dost na houby, takže
prostě předpokládám toho zabijáka, že sundáme tak ve plus 110, samozřejmě budu se pokoušet co nejdřív, už ani moc XP v hospodě nebudu, už to jenom o tom zdodávání pod zemí. Tak, dali jsme další level, což mi teda úplně netěší, ale OK. No a jdeme ještě proti nakaženému meditovi Brkníkovi, protože prostě můžem, takže krásný kritik, paráda, zatím to dáváme úplně v pohodě, opět bez, jo, level OK. Opět bez všeho, bez čeho prostě, no víte co, bez epiku samozřejmě. Mám tady nějaký goly do zásoby, ale ty ještě vyplýtvávat, nebo vyplýtvávat, nebudu ještě používat, protože nepotřebuju, jinak tady... Nevím, jak to teďka bude s videama, protože tady před náma, přímo před mým oknem, se staví nový barák a jestli to bude dělat bordel, jako nemělo by, protože to přes toho to není nic slyšet, ale pokud to bude dělat bordel, tak to bude celkem problém, uvidíme, ale budu doufat, že ne, prostě nevím, proč se tady dementi, tady je vole, ne krajina, krajina oblast, ale prostě, nevím, prostě lesopark, co já vím, a oni si mi to vykácí a udělají místo toho tady nějaký vole barák, no paráda. OK, to jsou moje, nebudeme řešit moje problémy, budeme řešit tady problémy tady v Shakesu, třeba to, že nám Pažoro se natáhl dva kritiky za sebou, ale i přesto jsme ho dali, což je bohíčka, takže paráda, což je bohíčka, takže paráda, samozřejmě, Kugiho vyjadřovací skill level 1000 over, no, krutý Gremlin, ne, krutý jenom Gremlin, sorry, ten je level 144, no a začínají komplikace, dobře. Taky protože nám nepadl žádný epik, já jsem počítal, že nám padne aspoň nějaký epik. Ale OK, zkusíme si protočit nějaký itemy, hlavně zbraň. Zbraň na výdrž se... No, nemá moc rozstyl, ale zatím koupím a nebudu do ní nasazovat item. 164 zase nevyplatí, to mám skoro stejný. Tak, aha, už můžu mít damage 382, jo, no, tak to je fakt pecka. To jsem nekoupil úplně dobrou zbraň, ale tak, co se dá dělat. Jo, žádný itemy vypadat nebudou, jasně. No, pojde však, já se neskežuju, že jo. Tak, 392 můžu mít damage. Wow, jo, jinak tady to jsou dobrý rukavky, ale za 10 hub fakt jako nechci, borci. Fakt jako ne. Tak, nic, už žádná zbraň mi nepadne, už ani jako žádný jiný item mi nepadne, to si děláte srandu, ne? Halo, prosím, ich mechte nějaký item. Plus, 144, no. Ty seš Grand Shakesy, vole, já tě mám tak rád. Takový Kenstry mi tady budeš dávat, to snad ne. Hej! No, 157. To zase má menší brinko. Ježíši, hoď mi nějaký normální temy, nějaký silný pořádně, jak to tady můžu rozbombit jak šéf. No, ale proč zrovna, proč mi padnou dvě dobrý helmy, když mám epickou? Pane bože. Jo, a ta zbraň prostě nic, že? No, já už jsem si myslel, krásně na inteligenci napadla, takže já do ní dám drahokamna. Inteligenci asi budu muset? OK, můžu prodat, tady to na výdrž si ještě můžu nechat, ale myslím si, že mi k ničemu nebude. No a jdem to ještě zkusit, kurdy jedu Gremlin. Co ty mám lepší, což je samozřejmě. Tam jde jenom o to, že mám o hodně nižší level, a to znamená i damage. A ono vlastně ten level na levelu závisí i HP, takže i HP má mín, než bych měl s těma stama, kdybych byl třeba level 100. Ale dal jsem mu krásný kritik. Yes! Kurdy jedu Gremlin, taky padl a žádný epic. Mě prostě za 9 podzemí. Za 9 podzemí mě nepadl žádný epic. Děkuji moc. OK. A teď tady máme toho krutýho jedu Gremlina, ty vole, se zase zakoptávám, to snad ne. Který je teda boss a krit. Jej, škoda, vypadl kritik taky dole. OK, jdem ho vyklikat a hned na druhý pokus, což jsem fakt nečekal, padl a krásný bodky na tripla 103. Paráda. Tak to se hodí jak svině, nasadím rovnou. Dám tam taky inteligenci, že jo, pohodička. Toto můžu prodat, jo, jinak nemám to zbraně očarovanou, takže to hnedka můžu udělat, to na výdrž prodám, tak ničemu, že jo. Tak, očaruju, počkej. Jo, to se hodí, tak, ty dvě věci odčarovat nechci, protože jsou pek ničemu. OK. Dobře, tak to by bylo z podzemí, no a víc už tady asi neudělám, můžu zkusit dát těšit drahokam, za 33 minut bude, takže to je fajn, to už to netrvá tak dlouho, pohoda. No a jiný itemy tady asi už nenajdu, že? Zkusím ještě pár hub dát, ale... Myslím si, že ne. A jinak dali jsme 9 levelů v tomto videu, vlastně 10, když započítám i ten level, nebo když jsme dokončili level, wow, to je pěkný, tady to brinko, když jsme dokončili level, já mám ty černý drahu tam, já jsem píča, tak jo, dáme ho třeba do toho, ne, to si dá, já jsem to měl do těch bod, proč jsem dala ten černý drahokam do těch bod. No nic, tak necháme se černým drahokam ještě na nějaký lepší témy, OK, to je dobrá výmluva. Co jsem chtěl říct je, že chci koupit jeden pásek, já se k tomu prostě nedostanu, k tomu, co jsem chtěl říct, už ani nevím, co jsem chtěl říct, bože, já jsem tak smutný, ach jo, ale vidíte, že prostě jsme vyměnili skoro všechny itemy, jo, žádný item nezůstal nevyměněn, rukavky by to ještě chtělo, tak pak ještě rukavky, pásek nechci, ten jsem teďka koupil, rukavky jsou na prd,
tady tyhle ty, no to nechci, to není moc lepší, že jo, má to na obě rozpěl, takže určitě ne. Tady to má, no to se nehodí, má to malý brnko, OK. Rukávky 165, to se hodí a dám do nich na inteligenci ten, jo, toto prodám, no a dám ještě dvě houby, album fakt nechci, to fakt ne. No a elíky, o, krásně, krásně mi padlo křídlné, výborně, výborně, to se hodilo, tak jo, OK, ještě, tak. 82 plus 68 je 150, tuším, takže na výdrž vezmu. A zase to bude chtít na inteligenci gem, v pohodě. Tak, inteligenci můžu nasadit. No a pokud mi padne klíč dneska, tak další videjko bude brzo, protože si budeme dneska 7. podzemí a budeme do 7. podzemí, takže si myslím, že se můžete poměrně zanedlouho těšit i na nový video. Uvidíme, no teďka ten klíč vlastně nebude, protože tohle jsou questy jakoby pro level 80 a on padá od 80 právě a já jsem tady, byl jsem 79, když jsem to zapl, takže mi ten klíč může padnout až potom, ale myslím si, že dneska, když jsem level 89, tak by mohl za těch 120 touhy padnout, uvidíme. OK, to by bylo z S28 všechno, no a my se přesuneme ještě na S15, kde je spousta novinek, jak jste určitě viděli. Co jste možná neviděli, tak jsem dával zase na Facebook, takže pokud mě nemáte přátelí na Facebooku, tak odkaz v popisku, přijďte si mě. Tak jsem na level 370, což je úplně skvělý. No a ještě jsem ani nevylepšoval ty pomocníky, že jo, jasně, takže dostali 5 mega, to je v pohodě. No a hlavně jsem dál, to jste určitě viděli video, Bena Utrhovce, no a tak tady máme Honzu Smluvaře. Hnedka se na ty nový pozemka mrkneme, jenom ještě poslední updaty, tentokrát ohledně mazlíčků. Už mám obrot lama prvního jakoby bosse mazlíčků mám na stovce, no a má teda 29 000 síly, což je pěkný a myslím si, že až budu mít na stovce to světlo, tady toho jednorožňa, který jakoby, oni těm mazlíčkům přidávají staty i to, že jich je víc. A vidíte, že já tady v tom světle mám o 3 víc mazlíčků, nebo o 3 mazlíčky víc, než v zemi. Takže si myslím, že kdybych měl prostě všechny, teď ho dokonce můžu najít o Vánocích, takže až je pozbírám všechny, nebo až pozbírám, nebo až najdu tady toho o Vánocích, plus budu tady úroveň 100 s tím jednorožněm, tak bych mohl mít ty staty 30 000. Uvidíme. To je jeden update, no a druhý update je to, že už mám Kudloheňa, zítra ho budu mít snad na úrovni 100, nebo minimálně na úrovni 99, takže už tady můžu zkoušet pomalu sundat Peklobylice. A to bych mohl udělat, že bych dneska pěkně, kur, pojď kryt, do hajzlu, a to bych stejně nedal. Protože já tady, teďka je tady mák a já ho prostě potřebuji dát s tím Kudloheňem, jinak ho nedám. No, zkusíme to na pár pokusů, uvidíme, jestli nám padne Peklobylice, protože jak uvidíte za chviličku, tak v normálních pozemkách prostě nemám vůbec šanci. Tohle prostě potřebuji dát, no. Pak už je tam var to už říkám v pohodě, a tady jdou mága. S tím bude problém, OK, padl nám to, není problém, nemám s tím problém, OK. Tak, oheň, Kudloheň a pokračujeme dál. Peklobylice, no to je asi marný, hele. Ještě dám pár pokusů, ještě dva dám. Ono zase jako... Bude to trošku vypadat, až ho ještě zvednu o ty tři úrovně, až bude na stovce, tak si myslím, že to bude ještě o trošku lepší, takže pokud to nesem dám do příštího videa, tak v příštím videu bych ho chtěl vyklikat. Možná ještě zkusíme dneska, akorát já arenku. No zkusíme tady toho Fejta, i když je z našeho cechu, tak... Co se dá dělat, dali jsme ho. No a zkusíme ještě normální pozemka. A tak se pozorně koukejte. Horský jezdec. 95 milionů HPček. Damage větší než kladivář, plus má teda 3x víc healthu než kladivář, i když s kladivářem to porovnává takový nehoby, to už jsem dal před 50 levelama, ale to je jedno. Prostě jsem mu vzal 6 mega z 95, jak vidíte. Honza Smluvař, teďka nový oremčený pozemí, var, 180 milionů HP, má stejně HP až jak Rapunzel, no tak v čem je problém, když má stejně HP jak Rapunzel? No, on má totiž asi 4x větší damage, to znamená 4x menší šance odát, ne 4x, to víckrát. A vidíte, že prostě, ať se můžu snažit jak chci, tak mu prostě nevezmu ani, dobře, vezmu do půlky. Ale šance, že by Koník Bunda vzala tolik, aby jsme ho nějak mohli dodělat, je tak strašně malá, to by musela být tak neskutečná halus. By se musela vyhnout aspoň 100x po sobě, abych já ho dal. Což je prostě nereálný. OK, teďka vezmu třeba na 70 mega, ale 70 mega je pořád neskutečně moc. Takže jako...
podzemích, co tím chci říct, v podzemích se rozhodně dlouho neposunem. Počkej, zkusím jeden pokus. No ale vidíte, že je to marný. Můžeme to zkoušet, ten Honza Smolvař je z těch tří asi nejlíp na tom. Ještě tady pak portál. Rozhodně miniput, ne, to není miniput, to je ten horský jezec, to určitě nedám. Honzu Smolvaře, jak vidíte, asi taky moc ne. Ještě tady mám ve východě rosu, kam skoro nechodím, Péťu Pasáka. A jak vidíte, tak prostě dělám dobře, že tam skoro nechodím, protože to je prostě... Borec mi sundá normální hit celýho mága, na kritik mi sundá Kunigundu. Takže Péťa Pasák taky není cesta. Takže jediný, co můžu vyklikávat, jsou teda buď mazlíčci, a tu už mám teda jenom dva. No a nebo tornádo, který nám přidali, tak aspoň, že tady to tornádo teďka mám. Ale i to tornádo je teďka těžký jak svině. To je prostě jako, what the fuck. Občas mu vezmu, nechal jsem mu, já vám ukážu pokus, že jsem mu nechal strašně málo. A podívejte se na ten pokus, jo. Dva kritiky, tři kritiky po sobě, čtyři kritiky po sobě, teď mi dal kritik, pátý kritik. Jako, dal jsem pět kritiků po sobě. A on mě to vykantroval, nebo úplně mi dosrát ten pokus jenom jedním svým kritikem. Takže co z toho vyplývá? Já musím dát 6 kritiků po sobě a musím doufat, že on mi ten kritik nedá. A nebo mi teda musí padnout trošku větší rány. Protože ten mega není zase tak moc. Zbraň bych měl mít očarovanou, ne, nejsem píčo. Dobrý. Takže na démona mrazu ta šance taky není velká. Je se teda větší než u všech ostatních, kromě toho mazlíčka, ale taky není velká. Takže... Co budem dělat na S15 a dál, to nevím. Každopádně, viděli jste teda update S15, je toho celkem dost od minulého videa, hlavně tím mazlíčky, to jsem fakt rád. Zkusím ještě toho kudloheně, nebo toho peklobylice na 3 pokusy, tak ještě dáme jeden pokus. Bohužel, zkusíme to příště, já to budu zkoušet za 3 pokusy. No a to by bylo z herní části všechno, ještě bych chtěl říct, že jsem začal hrát Metin 2 Ofik, jakoby, teď je to jeden server, takže Phoenix. To vovko moc neklaplo. Jak jsem říkal, že bych to mohl točit s kámošema, tak to moc neklaplo. Každopádně ten Metin. Už ho hraju. Dostal jsem tam nějaký dobrý věci od fanouška, zmíním ho, až budu točit video z Metinu, takže o to se nebojte. A videa z Metinu, už se na to ptalo hodně lidí. Já jsem o tom, proč to říkám, já jsem o tom dával hodně statusu na Facebooku, tak aby to věděli i ti, co nesledují pravidelně Facebook, že se něco takového děje. Tak začínám hrát na Metin, nebo respektive už jsem začal, už tam mám i věci. No a já teda akorát prostě teďka musím napsat kupu testů ve škole. Potom si musím zeservisovat notebook, protože je úplně prostě plesnivý, už prostě hardy se stíhá, takže si ho vyčistím, dám sem SSDčko, bla, prostě upgrade. A jakmile to udělám, tak začne, pravděpodobně to bude před Vánocema a poptáhne se to celý Vánoce, že minimálně obden bude buď videjko z Shakea, anebo z Metinu. A pokud Metin neznáte, tak věřte, že to je skvělá hra, není náročná vůbec na hardware notebooku, je náročná na čas, ale ne na hardware notebooku, není to nějak extra, je to jako skill tam samozřejmě je, ale dá se to hrát v pohodě, i nováček to může hrát. Plánu tam založit, je to MMORPGčko, podobně jako WoWko, akorát je to v češtině a je to jednodušší. Plánu tam založit fanouškovský cech, plánu tam dělat fanouškovský expení, protože tam můžete hrát, prostě můžete se nás sejít třeba 100, ale XP spolu můžeme v jedné skupině, myslím maximálně 8 lidí, takže nějaký fanouškovský expení bude, nějaký fanouškovský cech bude, a tam se to taky myslím jmenuje cech, že jo? Jo, taky jsou to cechy tam. Takže určitě o Vánocích, respektive chvíli před Vánocema se můžete těšit na videa z Metinu, který budou určitě skvělý, protože budu se snažit prostě tam být opět co nejlepší a opět, aby ty videa vycházely často a hrát s váma, s fanouškama, to tady naše jako moc nejde hrát s váma, s fanouškama, ale na Metinu to bude výborně, takže pokud chcete, tak už můžete zakládat, pokud to znáte, tak Metin 2, ne, to vlastně to není Metin 2.cz. Do vyhledávače Metin 2, pokud to neznáte, tak si počkejte na první video z Metinu a já vás potom nějak navedu na to, jak si to nainstalovat. Ono to není těžký, prostě akorát stáhnete instalačku a instalujete a pak hrajete, akorát si založíte účet, jo, takže pohoda. Ale, prostě počkejte si na ty videa z Metinu, myslím si, že budou úplně super. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, rozhodně zanechte like, já to budu opravdu rád, no a my se uvidíme u další videa z naší Gold Series, který, pokud mi padne klíč, bude už zítra, ne zítra ne, bude už za 2 dny a pokud mi klíč nepadne, tak bude až za týden, ne za týden ne, ale bude v úterý, jo, takže se mějte a zatím, čau.